Krtek a Zajíček. Chcete do pity, na výlet vyšla asi zaječí rodina. Hňaté kožíšky, uši až na paty, drží se za tlapky, vlastně se nestratí. Nejmladší Zajíček je trochu nezbeda. Motýla uvidí, už běží kam se dá. Pojď si hrát motýlku, pojď si hrát na hoňku, vyhraje, kdo první oběhne pivoňku. Hráli si, běhali, odleva doprava. S motýlem Zajíčku těžko se vyhrává. Motýl má křidelka, fuj, za lesem. Pá, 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 Zajíčku. Mě už hrát nechce se. Uletěl motýlek, Zajíček zůstal sám. Docela ztracený. Netuší kudy kam. Řekne to oblaka, kde pak je máma. Matt, I swear I'm going to. Zajíček celý den.